já jsem nezaplatil. Zase já nebudu to v televizi, no, nebo v kníze. Já jsem nezaplatil. Já tady mám pět. Já mám za kupovou. Jo, to je dobře, no. Já taky. Ty za mě. Je pak dáda, chci ještě? Ne, snad už ne. Co je, nepíšou ti? Jestli ty nemáš taky masný ruce. Ne, tak čau. Dobrý, ale... Ahoj. Kdo se žení? Ještě mi dej. A, dva. Měj se trochu, Jirko, když už jsi na kopcích. Přidat.